AWPčkem a zabil náboj a krásný druhý kill na Nekra. Toto není vůbec příjemná situace pro tým Czech Racers, ti už se pomačku stavují k Ačku. Vypadá to, že i Magnat se bude, tam čeká v dropu a určitě už čeká na rotate na Ačko, kde už čekají dva hráči tam hezky boostnutý DZN, ale ten schytal pár hitů od Crazyho. To je Nightmare, nebezpečně jde a zabít DZN na sajtu, který si nedával pozor. Nečekané pozici dostal tedy od Nightmare a tady krásně Nightmare do smoku zabil Magnata. Krásný frak. Takže Nightmare proti F-Faceovi, Nightmare poslední hráč. Jestli něco dokáže vymyslet, tady F-Face smoke. Ale stojí proti dvou hráčům, což byl Nesnet a poslední hráč Killas, který má 100 HP. Uvidíme, jestli dokáže tuto roundu dostat pro tým Czech Racers, teda pro tým Nihilix, ale bohužel vidíme, že Nightmare nemá bombu, musí pro něj zajít a tam už na tom místě, kde bomba čeká Killas, ale Nightmare nehorázně krásnou hlavou zabíjí Killase a toto rounda jde tedy pro Czech Racers, což je určitě povzbuzující. Byl to ace pro